Strana 11, cvičení 2, přečteme si zadání. Do tabulky doplňte, zda je číslo zaokrouhleno na desítky, stovky, tisíce, desetitisíce nebo statisíce. Tak podívám se na tu tabulku. Před zaokrouhlením, po zaokrouhlení a zaokrouhleno na a tady mám nabídku. Tu budu přetahovat. Tak, Úloha A 412 516 a po zaokrouhlení je to 400 000. Takže to bylo zaokrouhleno na 100 000. Tady jednička zaokrouhlovali jsme dolů na nejbližší nižší 100 400 000. 555 453, po zaokrouhlení 555 450. Takže to tady. Trojka dolů na, na pětku, na desítku, desítky. Tak, a já vám dám chviličku náskok. Přečtěte si na hlas číslo. Mhm. Po zaokrouhlení a řekněte, na co to bylo zaokrouhleno. Máte. Čty, 846 539 zaokrouhleno rovná se přibližně 850 000, a to jsou. 10 000. Tak zase vy. Přečíst. Po zaokrouhlení a na co? 27 060 rovná se přibližně 30 000. Sedmička, což jsou tisíce, ty nás zajímají, když zaokrouhlujeme na 10 000. Další. Zase chvíli počkám. Na co to je zaokrouhleno? Tak, 197 555, zaokrouhleno na 197 600, pětka na místě desítek je zaokrouhlena nahoru a desítky nás zajímají, když zaokrouhlujeme na stovky. A tady to je na 100 000, a tady. Na stovky. Tak, společně jsme to vyřešili a teď se podíváme, jestli to máme dobře. Máme. Takže fajn, tohle to bylo docela hezké, zajímavé cvičení a mohli, mohli byste třeba nějaká dvě čísla před zaokrouhlením, po zaokrouhlení a na co to bylo zaokrouhleno někomu dát jako úlohu.